No a vy práci. Pražské středisko pro ranou péči je spolu s brněnským nejstarším pracovištěm rané péče u nás. Už kolem roku 1984, tehdy ještě na dobrovolné bázi, začali pozdější pracovníci spolupracovat s ústavy pro děti se zrakovým postižením. Především pracovali s nynějším Centrem zrakových vad v Motole, tehdy se to jmenovalo Oftalmopedický ústav. My dnes navážeme na povídání o rané péči, které tu minulý týden měla moje kolegyně Monika Valentová. A mými hosty jsou ředitelka střediska pro ranou péči paní Petra Cihlová, dobrý den, a fundraiserka Lenka Bártová. Dobrý den. Dobrý den. V čem tedy spočívá ta pomoc, kterou středisko rané péče poskytuje? Raná péče je vlastně služba sociální prevence, která poskytuje terénní službu, především terénní službu, a je to pomoc a podpora rodinám, které mají děti se zdravotním postižením nebo s ohrožením v důsledku zdravotního postižení, a vlastně poskytují podporu v domácím prostředí. To je to gro té naší práce, že jezdíme přímo domů a tam vlastně poskytujeme poradenství. A raná péče znamená, že se to týká čerstvě narozených dětí? Týká se to dětí od narození do 7 let věku. Jaká postižení nebo dětem s jakým postižením nejčastěji pomáháte? Dále se to takhle říci. Tak obecně raná péče je vlastně rozdělená na cílové skupiny. My to máme tak pěkně rozdělené v tom našem oboru. Konkrétně naše středisko raná péče EDA poskytuje podporu rodinám, které mají děti se zrakovým nebo kombinovaným postižením. Pak jsou ještě střediska, která jsou zaměřená na děti se sluchovým postižením a další potom na děti s mentálním nebo tělesným postižením. Je jasné, že na takovou pomoc potřebujete finance. Kde se vlastně berou? Úplně na začátku fungování vašeho střediska ty finance, pokud se nemýlím, byly 100% z Ministerstva zdravotnictví, to už tak asi není. To je dávná minulost, i když nám je to samozřejmě líto, protože pokud bychom byli financováni státem, tak bychom se mohli více věnovat odbornosti a kvalitě služby. Takhle musíme získávat finance i z jiných zdrojů, takže například v letošním roce je to tak, že z 61% je to teda ten stát, ale těch dalších 40% o ty se dělí kraje poměrně velkou částí. My poskytujeme službu ve 4 krajích, takže tam máme vlastně granty. Kromě Prahy, ano, kromě Prahy, kde? Kromě Prahy je to ještě Středočeský kraj, Ústecký a Pardubický, takže jezdíme poměrně daleko, vyjíždíme za rodinami. No a kromě krajů ve Středočeském kraji hodně nás dotují i obce, tam poměrně to dobře funguje. A pak jsou to individuální dárci, firemní dárci, ale nesmím opomenout nadace. Ty s námi taky spolupracují, o těch máme také docela dost financí. Já bych možná k těm firemním dárcům, jestli můžu, že prostě nás překvapilo, že třeba individuální dárci, že platí to pravidlo, že čím má člověk míň, tím dává nebo je ochoten dávat víc. Že individuální dárci, i když si je to platební trvalý příkaz třeba na 100 korun měsíčně, ale on nám prostě pomůže a člověku těch 100 korun opravdu nechybí. Ale když jich je 50, tak už je to 5 000 měsíčně, o kterých víme, že pravidelně přijdou. U firem je to komplikovanější, protože nás neznají a tím pádem to pro ně nemá tu důvěryhodnost. Takže pro nás je důležité, aby se o rané péči mluvilo, aby se o ní vědělo a ty firmy v nás měly větší důvěru a věděli, že ty peníze nijak nezneužijeme, ale opravdu půjdou přímo za těmi dětmi a za tou rodinou a na její podporu, aby ty děti nekončily v ústavech, které se nakonec mají rušit. A je důležité, aby tam ty děti nekončily, protože dítě s postižením si opravdu veme málo kdo. Mají se rušit kojenecké ústavy, i tam se dostávají děti s postižením. Ano. Tak to je docela zajímavé, protože my jsme v jiném díle pořadu mluvili i třeba s paní Vodičkovou z Fondu ohrožených dětí o tom, že ta náhrada kojeneckých ústavů je alespoň podle ní spíš nereálná, protože pěstounských rodin, které by se chtěly ujmout dětí a nepochybně, které by se chtěly pojmout zrovna postižených dětí, je asi opravdu minimum. Takže tam jaksi chybí ta náhradní cesta při zrušení kojeneckých ústavů.
Můžete divákům i mně tedy říct trošičku konkrétně, jak vlastně vypadá pomoc klientské rodině v praxi? Vy jste mluvila o tom, že máte terénní pracovníky, že pomáháte přímo tedy v domácnosti té rodiny, která má postižené dítě. Jak to v praxi vypadá? Přijde ráno terénní pracovník, pomůže vlastně projít té rodině skrz ten den a odejde večer? Já to můžu říct ze svého pohledu, jak jsem to měla já. Z mého pohledu. Vy máte vlastně osobní zkušenost, ano, divákům osobní zkušenost. Naše rodina je klientem rané péče EDA už od začátku toho, co vím, že teda mojí dceři něco je, což právě jsem si v podstatě zjistila sama. Doktoři si ničeho nevšimne, já jsem měla takový jako zvláštní pocit. To bychom trošku chtěli apelovat na všechny maminky, když mají zvláštní pocit, nenechte se odradit. Protože bylo mi řečeno v první fázi od paní doktorky, že jsem hysterka a já nevím co všechno, ale já jsem prostě měla zvláštní pocit, že moje dcera nekouká tak, jak by měla, nesleduje ty věci, jak by měla. A když jsem se dostala k odborníkům, tak mi byla potvrzena diagnoza je dysgeneze corpus callosum, takže to asi divákům nic neřekne, ale v podstatě z toho vyplývá, že špatně vidí, celkově je hypotonická, zasahuje to teda i do té mentální stránky, protože je natolik pozadu, že už si to jako těžko dohání a podobně. A tam je důležité v té chvíli, kdy já jsem teda vyšla z té nemocnice ven a vůbec jsem nevěděla, co mám dělat, tak jsem dostala ten kontakt na tu ranou péči. A v tu chvíli to bylo prostě jako kdyby téměř anděl se stoupil z nebe, protože najednou ke mně někdo přišel, kdo tomu rozuměl, kdo to se mnou sdílel, kdo mě podpořil, kdo mi řekl, že i další rodiny mají podobný problém. Že v tu chvíli jsem opravdu měla pocit, ježišmarja, všichni mají zdraví děti, jenom já, proč já? A je to proto věnování strašně důležité. Vám pracovník rané péče pomohl? Psychická podpora, ukázky zrakové stimulace, jak s dítětem pracovat. To potom asi paní ředitelka by tady ukázala ty pomůcky, protože to jsou ty pomůcky, které nám půjčují, které si pak maminky sami vyrábějí. Já jsem si je taky vyráběla. Je to vlastně podpora toho všeho dokola, co se kolem toho dítěte děje. I doporučení školky, stacionáře, následně potom školy, no prostě cokoliv, pomůcky, odkazy, oni vlastně se spolupracuje se všema firmama, který ty zdravotní pomůcky vyrábějí, takže kontakty, chceme vozík, ano, takže tady. Prostě skvělá podpora. My budeme v našem povídání pokračovat. Teď se podívejme spolu s diváky na reportáž ze setkání rodičů, kteří využívají právě ranou péči EDA. Přestože hlavní náplní rané péče je služba terénní, to znamená služba přímo v rodinách, kdy poradce jezdí do rodin a tam nabízí podporu v rodině, to, co je potřeba, tak dneska jste tu přítomní setkávání rodičů, což je jakoby jedna z nabídek naší služby, kdy rodiče přijedou i s dětmi k nám do střediska. Děti jsou v hernách, jak tady můžete vidět, a pro rodiče je udělaný program. A ten program je většinou třeba krátké cvičení, povídání, výroba hraček a pomůcek zrakově stimulačních, anebo máme pozvaného nějakého zajímavého hosta. Hodně se snažíme, aby ten program setkání rodičů vycházel z toho, co rodiče aktuálně zajímá. Teď jsme nově začali zkoušet i programy večerní bez dětí, kdy se setkává skupina rodičů a vždy je to zastřešeno nějakým tématem, takže hodně se nám osvědčily témata ohledně výchovy dětí v rodině, jaké máme zkušenosti s vlastními dětmi, stanovování hranic a podobně. To jsou témata většinou večerních setkání. Dnešním tématem je krátké cvičení, sdílení informací a zážitků z prázdnin, co se komu osvědčilo, jaké to je jet s dítětem, které má postižení na dovolenou, jak cestovat, jak hledat ubytování. Dalším z dnešních tématů je takové krátké vyrábění, buď to zrakově stimulačních pomůcek, a nebo je tam i vybarvování mandal, což je oblíbená činnost některých maminek, už osvědčená. To, co rodiče hlavně oceňují na setkávání rodičů, je setkat se s jinými rodiči, kteří prožívají stejně náročnou situaci nebo obdobně náročnou. Můžou sdílet svoje starosti i svoje radosti a vlastně zažít ten pocit, že v tom nejsou sami a že se to dá zvládnout. Což třeba pro nový rodiče je hodně důležitá zkušenost, i to sami tak pojmenovávají. Vidět rodiče od starších dětí, kteří třeba už jsou integrovaní ve speciálních mateřských školách, a
slyšet ty informace, že to prostě jde zvládnout a že to může být i fajn. Setkání probíhají jednou měsíčně, je to vždycky jednou dopoledne, zhruba od těch 9:30, když jako se setkáváme třeba už od 9 hodin, sem rodiče přicházejí, v 10 začíná program, potom je tam taková malá přestávka na občerstvení dětí a končíme kolem 12:30. Děti hlídají studentky, většinou jsou to studentky, které studují speciální pedagogiku a které s námi už dlouhodobě spolupracují, takže mají zkušenosti. Jsou to studentky, které s námi jezdí i na pobyty, které pořádáme, což je další jakoby nabídka střediska pro ranou péči, to jsou týdenní pobyty, takže můžeme říct, že studentky už jsou zkušené a vědí, jak o děti pečovat. Dobrovolničení u společnosti EDA se věnuju od v podstatě narození, protože tady pracuje moje maminka a postupem času mě to začalo i bavit. Studuju učitelství 1. stupně, takže práci s dětma vyhledávám a pomáhá tady i spousta mých spolužeček ze speciální pedagogiky jako praxi. A i když je to dobrovolničení, tak nám to přináší určitě hodně hezkých zážitků s dětma a minimálně dobrý pocit, že to je k něčemu. My sem docházíme už 4. rok se Sárenkou. Chodíme sem, snažíme se pravidelně, ale ne vždycky to vyjde. A docházíme sem vlastně od jejich 3 měsíců. Setkání s rodiči vlastně je takový pokračování toho, vlastně, kdy docházela vlastně poradkyně rané péče k nám, takže vlastně tady to je taková příjemná změna, kdy se setkáváme s ostatníma maminkama, kdy se tady děti zabaví, kdy dostaneme další informace, je to takový relax pro nás. My si povídáme s dámami ze střediska rané péče EDA a mluvili jsme před tou reportáží se setkání rodičů právě o konkrétních druzích pomoci, které pracovníci střediska rané péče nabízejí. Pojďme si ještě doplnit, protože vlastně to setkávání rodičů je tedy jednou z dalších aktivit, které středisko dělá. My jsme zmiňovali vlastně především tu psychologickou pomoc a i praktickou pomoc, jakým způsobem s dítětem tedy stimulovat třeba ty věci, ve kterých je řekněme pozadu, nebo kde má ten problém, kde má tu vadu. Jaké jsou další aktivity, které středisko nabízí rodičům postižených dětí? Tak především jsou to opravdu ty terénní služby, ale setkání je vlastně službou ambulantní. A i přesto, že jich je zhruba 25% z toho celého balíku služeb, tak nabízíme i zjišťování zrakového vnímání. To, jak dítě vidí, nakolik je zachována funkce zraku. Poskytujeme konzultace k pohybovému vývoji. Že vás přerušuji, to znamená, že ve středisku máte i třeba doktora, přímo očního lékaře? Ne. Lékař, ten vám zjistí diagnózu, ale u nás pracují takzvaní instruktoři stimulace zraku, což jsou odborníci, kteří mají speciální výcvik nebo kurz v tom, aby mohli zjišťovat, do jaké míry je zachovaná funkce zraku a mohli potom doporučovat cvičení s dětmi, jak stimulovat, jak vlastně ten zrak podporovat. Takže to nejsou lékaři, ale takováto vlastně funkce je velice důležitá, protože lékař vám neřekne, že dítě je schopno ukoukat na 30 cm a je schopno ukoukat písmena ve velikosti 5-10 cm nebo centimetr. Na tohle to jsou právě instruktoři stimulace zraku, kterým se ve zdravotnictví říká zrakoví terapeuti. Ale jsou to informace určitě důležité pro rodiče dětí, které mají problémy se zrakem, protože pak mohou odhadnout, když jim ku příkladu podají knížku nebo nějaký obrázek, jestli to dítě vlastně je schopno vůbec tu věc vidět nebo ne. Tím se plynule dostáváme k tomu, co máme na stole. Vy v rámci rané péče o děti se zrakovým postižením pracujete s různými pomůckami a některé si i sami vyrábíte. Můžeme si některé z nich trochu ukázat a říct, jakým způsobem ten zrak vlastně stimulují? Určitě můžeme. To je vlastně další naše služba, kdy my máme půjčovnu speciálních hraček, pomůcek a odborné literatury. Tohle to je zrovna taková tabulka, která vlastně nám slouží k tomu, abychom mohli procvičovat koordinaci oko-ruka a k
rozvoji zrakového a hmatového vnímání. Na tu tabulku se vždycky dají maximálně 3 ty předměty, které tam jsou a dítě vlastně se snaží je najít a sundat z toho suchého zipu. Takže používáme to jak ke stimulaci zraku, ale i při testování. Tady je třeba další pomůcka. Je to hmatový kyblík. Ten opravdu slouží k rozvoji hmatového vnímání. I přesto, že vlastně je i zvenku zrakově stimulační. Jsou tam ty pestré barvy, ale vevnitř prostě dítě sahne dovnitř do kyblíčku a tím, že si s tím hraje, rozvíjí třeba i jemnou motoriku, ale rozhodně to hmatové vnímání je důležité. Všechny tyhle pomůcky my si vyrábíme sami. Případně si je vyrábí sami, ano, i to chrastí. Případně si je vyrábí sami rodiče, nebo máme dobrovolníky, studenty, kteří nám s tím velice pomáhají. Toto opět, za prvé je to zrakově stimulační, vidíte pestré barvy a za druhé i ten zvuk vlastně, který to sebou přináší, tak to může sloužit i k tomu, aby dítě rozvíjelo opět zase sluchové vnímání a opět i ten hmat, je to velice důležité. Říká se, že pro úplně malé děti jsou nejlepší hodně kontrastní barvy. Nejlépe kombinace černé a bílé a třeba některé další barev, tady mě napadá zrovna tohle. Tady to vidíte, ano. Opět zrakově stimulační, ten kontrast je tam velice důležitý. Černá bílá je úplně nejdůležitější a tím prvním vlastně, co dětem ukazujeme a potom se dostáváme k dalším pestrým barvám. Důležitý je opravdu kontrast, silueta, jednoduchost. Tady i na těch knížkách je vidět, že jsou to pestrobarevné obrázky, ale přitom velice jednoduché. Takže dítě je schopno ten obrázek rozpoznat i přesto, že je třeba slabozraké. Bohužel nás trošičku tlačí čas. Já se vás zeptám na takovou ryze praktickou otázku. My jsme viděli i v té reportáži, že vám vlastně pomáhají hodně dobrovolníci a jak jsme zmiňovali už předtím, je vždycky těžké sehnat ty finance, poskládat to dohromady. Jak vám může běžný člověk pomoci? No, není to jenom o penězích, bych chtěla v první řadě říct, protože většinou si každý myslí, že jedině musí dát nějakou větší částku peněz. Není to teda jenom o penězích, samozřejmě trvalý měsíční příkaz nebo nějaká částka samozřejmě nám vždycky pomůže a jde přímo k dětem, ale je to i o kontaktech prostě na firmy, na své známé, je to o tom dobrovolnictví, pomáhat ve středisku a nemusí přímo pracovat s dětmi. Tam kolikrát i úklid hraček nebo umýt okna, to nám taky pomůže, protože jinak to musí dělat sami pracovníci a tím pádem se nemůžou zase věnovat těm dětem. Takže vlastně jakýkoliv kontakt, dobrovolnictví i nějaká finanční částka, to nám všecko pomůže. Řekněte prosím jenom kontakt, kde vás mohou lidé vlastně najít. Určitě je to i výzva pro maminky, pokud mají ten zvláštní pocit, že chtějí pomoct, poradit, tak určitě nás můžou kontaktovat. Důležité jsou webové stránky, to je www.ranapeče.eu nebo potom telefonní číslo 224 826 860. Tam nás můžou kontaktovat. Sídlíme v Praze 2 v Trojické ulici. Já vám oběma moc děkuji za návštěvu ve studiu a my se ještě spolu s diváky podíváme na spot k rané péči. Nečekali jsme, že se Pavlínka narodí se zrakovým postižením. Najednou se všechno změnilo, vůbec jsme nevěděli, co bude dál. Raná péče EDA nám ukázala, jak s Pavlínkou pracovat. Poradkyně pomáhá celé rodině, pravidelně přichází k nám domů, kde se Pavlínka cítí nejlépe. Pomoct nám vidět mámu a tátu každý den. Najdete nás na www.ranapéče.eu. Tak to byla raná péče EDA. Já doufám, že vy, které jste se dívali, nebo i kteří jste se dívali, takže pro vás naše povídání bylo inspirací a že pokud vaše děti jsou zdravé a nemají žádné postižení, takže vás to alespoň navnadilo třeba k tomu, že přiložíte ruku k dílu a pomůžete, ať už jakýmkoliv způsobem.